Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v F1 2020 za Škoda F1 tým v již čtvrté sezóně. A i ta už je v plném proudu, máme za sebou legendární velkou cenu Monaka, také Azerbajdžán a ten bohužel nedopadl úplně nejlépe, alespoň ne z mého vlastního pohledu, týmově to dopadlo celkem dobře. Teď nás ale čeká přesun do Kanady, kde se na okruhu žila Villeneuve. Střetneme znovu s našimi nejbližšími soupeři a uvidíme, jak to dopadne. To je trať, kterou já osobně mám velice, velice rád, která je pro mě jedna z těch nejoblíbenějších, takže se těším a doufejme, že to tam dopadne co nejlépe. Pouhých pár dnů nás dělí právě od velké ceny Kanady, takže uvidíme, co stihneme nebo nestihneme udělat. Máme na kontě relativně solidní počet financí, vývojových bodů, všeho potřebného. Takže uvidíme. Momentálně už asi netřeba nikam vyloženě investovat peníze, ale vývojové body se samozřejmě vždycky hodí. Pracuje se nám na ultimátním upgradeu motoru, masivním, takže to by mělo určitě pomoci a ještě bychom to případně mohli někam fouknout. A pojďme se podívat, jak to vypadá v celkovém pořadí. Carlos Sainz zatím vládne této sezóně, ačkoliv ty úvodní závody viděli většinou po každé jiného vítěze, tak teďka v poslední době už se to docela ustálilo a Carlos Sainz se vyprofiloval jako ten, který tam na té špici se pohybuje nejčastěji a nejpravidelněji a díky tomu je na prvním místě. Za ním dva jezdci Red Bullu, Albon, Ricardo, potom škodovky Russell, Molda, no a potom extrémně vyrovnaná skupinka jezdců, z nich všichni jsou dost blízko, pouze tedy Sainz má takový trošku už náskok. No a v poháru konstruktérů vládne zatím Red Bull, potom jsme tam my, Alfa Tauri, Alpine, McLaren, Aston Martin, Ferrari, Mercedes, Alfa Romeo a Williams Haas bez bodu, jak jsme si už zvykli. Když tak mi dejte vědět do komentářů, vy co hrajete také kariéru v My Team v F1 2020, jak je to u vás, pokud už jste třeba také měli několik sezon za sebou, stalo se někomu z vás, že třeba Williams se stal nějakým hodně silným týmem, že tam přišli nějací dobří jezdci, že nějak vylepšili prostě ten svůj vůz a že třeba se pohybují pravidelně na bodech nebo dokonce snad i vyhrávají třeba to samé třeba Haas, určitě by mě to zajímalo, tak mi to když tak hoďte do komentu. Kapky deště. Vidím kapky deště, dámy a pánové, pojďme se podívat na přesnou předpověď počasí. Jeffe, tak skutečně, celá kvalifikace bude deštivá, proprší nám od začátku do konce silný dešť. Na závod by už ale měl dešť ustat, mělo by být pouze zataženo. Takže, to není úplně dobrá zpráva pro mě, pro kvalifikaci, ale budeme se s tím muset poprat. Pokud by vás zajímala rivalita, tak 29:24 s Lewisem Hamiltonem, ačkoliv nemá víceméně žádný význam, ale je to dobré, měli bychom to zvládnout. A co se týče vývoje, tak tam to také stále vypadá plus minus stejně, vypadá to, že většinou všechny týmy si přivedou vždycky nějaký ten balíček a nějak výrazné skoky tam nevidím, ale všichni pokračují tak nějak po pravidelné křivce, akorát Aston Martin zdá se si na tento závod nic nepřivezl, jinak drobné upgradey alespoň u většiny týmu. Mercedes ale docela povyskočil, to vypadá na nějaký větší upgrade. Nebo více upgradeů, protože my máme ultimátní upgrade na motor, přesto se ta křivka nezvedla nám tolik, jako se zvedla Mercedesu. Takže ti asi museli mít našetřeno více upgradeů najednou, tak uvidíme. Tak dámy a pánové, lije nám jako z konve, deštníky na tribunách můžeme vidět. Počasí by se nemělo v průběhu celé kvalifikace lepšit, takže tady všichni asi pojedou od začátku do konce na plně mokrých, modrých vetkách. Uvidíme, kdo se s tím jak popere. Tak jak vidíte, pořádné mokro. Ideální stopa se trošičku vyjezdila, ale přesto velice náročné podmínky. Zvlášť když musí mít vůz nastavený na závod, který bude bez deště. Takže bude problém tady s touhle bestií teďka bojovat. Wow.
Tohle prostě není na mě. Tohle asi nebude dobrý čas. Musíme pokračovat a zlepšit to, protože je to masivní problém. Auto je neovladatelné. Pravidlo Park Ferme je, tak jak je nastaveno, strašně stupidní nesmysl podle mě. Jo, za normálních podmínek je to dobrá věc, rozumná věc, OK. Ale v případě, že hraje roli počasí během toho závodního víkendu, tak je to totální nesmysl. Jo, prostě aby já musel za pekelně mokrých podmínek, za hustého deště mít vůz nastavený na závod a to auto je absolutně neovladatelné. Protože celý závod nebude pršet a nemůžete je celý závod s nastavením do deště. A nebo nastavíte vůz na dešť, naopak na závod, ale zase v kvalifikaci budete úplně v háji, takže prostě to je prostě nesmysl. Zlepšení, ale nevím, jestli to bude stačit, protože ta ztráta byla masivní. 10. místo. Esteban Ocon na čele. Po Q1, kterou zvládl za těchto extrémně náročných podmínek nejlépe ze všech, Bottas za ním, Albon třetí. Pro nás je to 9. a 11. místo. Bude to pěkně tuhý boj. Abychom se dostali do Q3, respektive. Rasa se určitě bez tak zlepší v Q2, ale já myslím, že jsem ze sebe vyždímal maximum, co vyždímat můžu. Takže uvidíme. Nepostupují nám tradičně Williamsy, Haasy. Ne! Nobu se udržel těsně na 16. místě, chloupeček před Williamsem, Latifiho. Perez a Grosjean a Giovinazzi, čili celá Alfa Romeo nepostupuje a část Aston Martinu a Kvyat je 15. Ten Aston Martin je prostě jak na houpačce, oni jeden závod dokážou být vysoko, druhý závod být někde úplně dole, pak zase další závod být někde nahoře. To je neuvěřitelné. Asi jim to na vodě nesvědčí stejně jako nám. Takže, bude to zajímavé. Máme každopádně co dělat. Tohle bude teďka klíčová část kvalifikace pro mě. Dámy a pánové, okamžitě co začala Q2, tak vyjíždím na trať a pokusím se odjet co nejvíce, jakou to bude možné. A snad aspoň jedno z nich bude nějaké, aspoň trošku použitelné. Lance Stroll mezi tím nejrychlejší kolo. Moc cestu ještě nemá čas zajetý. Vidíme, jak to bude vypadat po prvním pokusu. Jsme v cíli. Zatím první místo. Tak dámy a pánové, netuším, jakým zázrakem se mi povedlo vymáčknout ze sebe první místo v Q2, ale povedlo se to. George Russell taktéž postupuje z 8. místa. Povedlo se mi to hnedka při tom prvním kvalifikačním pokusu. Žádný další lepší čas už jsem nezajel. A bude to tady nakonec Q3. Kdo se do ní ale nepodívá je Alex Albon s Red Bullem. Daniel Ricciardo také to měl docela natěsno. Gasly končí, Norris končí, se ta kamera Kvyat i Matsushita, kterým to tady nevyšlo. Tak doufejme, že se mi to podaří zopakovat v Q3, ale moc naději bych tomu nedával. Pojďme, nemám zatím žádné srovnání, nebyly tam žádné mezičasy, tím jak jsem vyjel brzo. Bottas, nejrychlejší kolo, já jsem těsně za ním. A koho pak to máme zase na prvním místě? Nepřemožitelný Carlos Sainz a jeho Alfa Tauri opět se tam nějakým způsobem zjevil, dokázal těsně porazit Valtteriho Bottase. Přede mě se nakonec dostal ještě Max Verstappen, George Russell 7., poslední Red Bull Daniela Ricciarda, který tedy tu kvalifikaci na poměry Red Bullu úplně nezvládl. Celý tenhle závodní víkend se jim zatím moc nedaří, tak uvidíme, co potom už suchý závod. Každopádně jsem neskutečně rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, protože v úvodu kvalifikace to vypadalo, že se s tím vozem prostě nedomluvím. Nedomluvil jsem se s ním, bojoval jsem s ním celou kvalifikaci, ale jakž tak se to povedlo nakonec ukočírovat. A 4. místo beru všema 10, opravdu. A teď už konečně suchá trať na závod. Pojďme na to. Hello and welcome to the Isle Notre Dame once again for what promises to be another incredible Canadian Grand Prix at a fiercely competitive circuit where pole position can often be decided by less than a tenth of a second.
with top speeds of around 210 miles per hour heading into the overtaking opportunity of turn 13, the 2.7 miles of the Circuit Gilles Villeneuve are some of the quickest on the Formula One calendar. There are 14 corners in total, with 60% of the lap taken at full throttle, and average lap speeds clock in at about 130 miles per hour. Jak vidíte, stále ještě zataženo, ale trať už suchá. Konečně. Ty si to bude chtít trošku si zvyknout, trochu času na zvyknutí si. Teďka po té, co jsme jeli na pekelně mokré trati, zase to bude trošku změna. Ale změna k lepšímu, změna k lepšímu. Nesnáším dešť v F1 hrách. V jiných simulátorech mi to tak nějak nevadí, ale prostě z nějakého důvodu prostě v F1 hrách v posledních letech. Dříve mi to taky nevadilo, poslední, já nevím, 2-3 ročníky mi dešť v téhle hře strašně vadí. Mám s tím obrovské problémy. Uvidíme, jestli budou nějaké penalizace. První řada beze změny. Sainz, Bottas, Verstappen, Molda. Druhá řada. Sainze musíme někdo na startu zastavit. V opačném případě zase o půl minuty ujede a nemáme šanci ho nikdo dostihnout. Ocon, Ricardo uzavírají top 10. Norris, Kvyat, Matsushita, pěkné 15. místo. Takže někdo tam musel mít penalizaci, protože on byl myslím 16. v Q2. Je to tak, je to Sergio Sete Kamara, který bude startovat z posledního místa, tak to je zajímavý rozdíl. Sainz první a jeho týmový kolega poslední. Samozřejmě za to může i penalizace. Ale i tak Sainz válcuje svého týmového kolegu. Tak. Vypadá to nadějně, vypadá to nadějně. Co se týče strategie, můžeme zvolit jakoukoliv. Tím, že byla celá kvalifikace mokrá, tak nemusíme začínat na červených pneumatikách. Takže bych to měl promyslet, jak to vymyslet. no, nevím. Zase se dá samozřejmě očekávat, že dojde k nějakým kolizím, nebo že dojde k nějakému odstoupení, že prostě zase vyjede safety car. Možná je lepší to nechat takhle a rozhodnout se potom prostě, jakmile pojedeme a začít na červených, na ten úvodní stint, abychom prostě dokázali mít dobré tempo a dostat se případně dopředu a ujet třeba některým. Co se týče paliva, pojďme si tam dát trochu více paliva. Stačí, může být. A já myslím, že je to OK, jsme připraveni, dámy a pánové, pojďme na trať. Temná mračna stále visí nad okruhem. Červená světla se rozsvěcují, velká cena Kanady byla, bude za malý moment zahájena a stalo se tak právě teď. Vypadá to, že dobře odstartoval Valtteri Bottas, ale také já. Bude to mezi nimi těsné, Verstappen tady je po mé levici. Carlos Sainz dá se uhájit první místo, Bottas to nezvládl. Já jsem se ale naopak dostal kupředu. Nedostal jsem se kupředu. Verstappen je zpátky přede mnou. Za mnou je Lewis Hamilton, který se prodral tuším dopředu o několik pozic. Teď ale musím dávat velký pozor, protože Hamilton tady bude útočit. Stále ho tam mám vedle sebe. Nevidím bohužel kde. Už je za mnou, musel jsem tam dát pozor, abychom se nesrazili a toho využili jestli před námi. Potřebuji se mu dostat z dosahu, protože ten je na mě nalepený. Naopak mi tady ujeli kluci přede mnou a to není dobré pro DRS, které bude od třetího kola aktivováno. Tady ta vracečka, máme tu žluté vlajky, máme tu žluté vlajky, došlo k nějakým problémům za námi. Před námi to vypadá, že je vše v pořádku. Držíme čtvrté místo, ale ztráta už je velká. Sainz ujíždí všem, nejrychlejší kolo závodu a myslím si, že o vítězi už je rozhodnuto. S největší pravděpodobností, jakmile necháte Sainze ujet v prvním kole, je rozhodnuto. To, co předvádí v téhle sezóně, je naprosto neuvěřitelné. A podívejte se na to, Hamilton tady útočí. To je průser, protože já tady budu muset bránit Hamiltona a všichni přede mnou mi ujedou. Už jsou to 3 vteřiny, které jsem ztratil tady tím soubojem s Hamiltonem.
a budu jich ztrácet víc a více, pokud se mu nedokážu trošičku vzdálit. Za chvíli bude k dispozici DRS-ko, musím do toho dát teď úplné maximum. Bohužel to vypadá, že před námi ti jezdci nebojují, protože Sainz už ujel extrémním způsobem. A Verstappen zdá se nestíhá Bottasovi, takže celá ta trojička bude rozdělena, nebudou spolu bojovat. Což jim samozřejmě všem naprosto vyhovuje. Za mnou Lewis Hamilton. Bottas směs, overtake režim. Vše připraveno na defenzívu. Vidíme, co Mercedes rychlostně tady v Kanadě. Zdá se, že zatím dobrý. Wow. Tady to bylo málem na políbení zdi šampionů. A Mercedes na škodovku zatím zase rychlostně nemá, ale tady předvedl Hamilton své zkušenosti a perfektně se tady snaží dostat kupředu. Ještě bych mohl mít lepší výjezd. Bitva pokračuje, teď ho tady mám. Stále jsme vedle sebe. Možná drobný kontakt. Tak to je neuvěřitelný souboj. A stále není rozhodnuto. Teďka tam do mě trošku Hamilton najel, ale už bude přede mnou a zezadu útočí také další jezdci, kteří samozřejmě sledovali ten souboj. Pojď. Dva, podívejte se, jak Hamilton ujel. Tady to nevytočím, vytočím. Krásná bitva, George Russell se tam probíjí kupředu. Aktivujeme DRS, které máme díky Hamiltonovi, ale asi ho dlouho mít nebudeme, protože už je v tuto chvíli daleko před námi. Ještě ano. Asi je tady jenom jedna detekční zóna na dvě DRS zóny. Ano kámo, to mi nemusíš říkat, že Sainz vede závod. Sainz vede každý závod, teda aspoň poslední dobou. Povedlo se to přežít to nejhorší, teďka už jsme ujeli těm jezdcům za mnou a mohl bych se chytit Hamiltona a útok mu vrátit zpátky. Bez DRS-ka na tom nebude dobře, vypadalo to, že tady nemá Mercedes nějaký super top speed a toho bych tady na této trati mohl využít. Stále nemohu používat DRS-ko, ale teď už jsem se přiblížil pod sekundu, takže v další DRS zóně bychom ho mohli využít. Pohybuješ to tam stále na té hranici, takže každá drobná chybička hraje roli. Russell je tam za námi a získal další pozice, postupuje tím polem kupředu. Teďka tam má před sebou Strolla a brzdí se tam. Takže za mnou už se vytvořila díra a já jsem za Hamiltonem. Před námi ale ti jezdci mají neskutečné tempo, podívejte se na to vlevo nahoře, vidíme, že Verstappen už ujel o 6 vteřin. Jsou tam ale s Bottasem u sebe, zatímco Sainz už je mnohem, mnohem dále, ten už má tak 15 vteřin náskok podle mě. Což je naprosto neuvěřitelné. Teď to bude DRS, v deteční zóně jsem byl pod vteřinu, myslím, pokud jsem se díval dobře, nedíval jsem se dobře. DRS-ko nemáme stále. Bohužel vždycky v té klíčové části prostě Hamilton nějakým způsobem mi ujede a dostane se zase nad vteřinu. Konečně. Svítí nám to zeleně, DRS aktivováno. Tohle mi pomůže se přiblížit a docvaknout se Hamiltonovi. Použijeme i bohatou směs paliva. Dopředu před námi se tím soubojem Verstappen s Bottasem zpomalují a trošku jsme je skrouhli. Ale tady jsem to prosral tu zatáčku, a to bude obrovský průšvih. Ztráta, kterou teď už nedoženu ani s DRS-kem. Ale alespoň se přiblížím a tady budu moci DRS aktivovat znovu. Hlavní je, že jsem Hamiltona dotáhl. Blížíme se k pit window, pomaličku, polehoučku.
Pneumatiky zatím drží. Budeme pokračovat na trati, hlásili mi změnu strategie z boxu, ať to odložím na 11. kolo. Já myslím, že můžem. Ale neměli bychom to zase příliš přehánět. Možná, že by se undercut teď hodila na čerstvých pneumatikách se dostat před Hamilton a zajet do boxu dříve. A já si myslím, že bych to mohl udělat. To by možná byl teďka v tuhle chvíli dobrý nápad. Chyba. Pojďme zajet do boxu. Vyždímat, co to půjde. Použít DRS-ko. A rychlý pitstop. Tohle to palivo mi zmizlo celkem rychle. Verstappen 4.7, stáli jsme opravdu. A teďka do boxu, Hamilton tam pojede také, tak. Oh, to bylo natěsno, mám jsem Hamiltona rozsekal. Mercedes lišácky chtěl udělat stejnou věc. Yes, Russell jel dál, tak to je neskutečné. Ale teďka mě... To je škoda, protože to vypadá, že jsme možná měli ochloupaček rychlejší pitstop než Mercedes, ale aby nebyl unsafety release, jako nebezpečné vypuštění, tak jsme museli Hamilton napustit. Teďka tady výjíždíme kolem 12. místa. De Vries před námi s pomalým Williamsem na 10. místě. Ale ještě nebyl v boxech samozřejmě. To by měla být malina ho slupnout. Perez za námi. A Hamilton jde kupředu, ten byl dostatečně blízko, aby mohl zautočit a dostane se přes De Vriese nebo ne. Jsou tam teďka bok po boku, já tady toho teďka musím využít. Rychle, bohatá se spaliva, overtake, režim všechno a dostat se přes De Vriese, protože jinak by to byl pořádný pruser a tady to ještě asi bude pruser. Nezvládl jsem to, bohužel. V boxech Russell. Doufejme, že se tady přes Williams dostanu. Ještě to není tak strašné. Ty vole, musím samozřejmě brzdit trošku jinak. Na žlutých pneumatikách, ale to palivo už je váj, už nebudeme moci vůbec používat. No tak, De Vries nám trošku ten undercut zkomplikoval. To je škoda. Ochloupeček dříve, kdyby ten pitstop vyšel, ochloupeček. Ty vole, co se děje, to je jak na vodě. Tak budeme před De Vriesem a mohli bychom zajet pěkné čisté kolo. 6. příčka každopádně, uvidíme, zdali všichni pojedou na stejné nebo podobné strategii, nebo zdali tam někdo vyzkouší něco odlišného. Teďka tam Hamilton má další Williams, Latifiho, který ještě také nestavil. A teď musím kupředu. Klidně teďka vyplýcvat palivo, nesmí se teď dostat, ona si nám brzdy bude útočit. Bottas utkal s Latifim na trati ve Španělsku, nebo kde to bylo, tohle je Hamilton. Popletl jsem si to. Ale Leclerc už má žluté, ten byl v boxech. Je za Perezem, doufám, že ho Perez ještě trošku pobrzdí. A Hamilton je daleko. Latifi zajel také do boxu, takže my pomalu šplháme. A vypadá to, že Verstappen zkouší něco zajímavého, protože má čerstvou sadu červených pneumatik. Pitstop zvládl lépe, protože získal zhruba 3 vteřiny na nás oproti stavu před boxy, ale má odlišnou strategii, tak uvidíme. Jestli zvládne červenou, žlutou, nebo zkoušejí něco ještě úplně jiného. Pozor, rozsvítila se minimapka, žlutě nám svítí. Někde se něco děje. To by mohlo být nějaké technické problémy. To je Carlos Sainz, který končí a máme tady safety car. Tak Carlos Sainz, zdá se trošku příliš vyšťavil, bacha na deltu, trošku příliš vyšťavil svou Alfa Tauri a ta to nevydržela. Tím pádem se posouváme o jednu pozici kupředu a z bitvy Verstappen Bottas
o druhé místo hrá zem bitva o vítězství v závodě. Safety car nám zajde do boxu. Pneumatiky by měly být teplotně připravené. Safety car zmizí a my budeme moci znovu závodit. Verstappen na červených pneumatikách. Tady tomu myslím úplně nehraje do karet. Ten safety car do jeho strategie. On potřeboval svíštět na těch červených. A je to tady. Závod byl znovu restartován. Vyjíždíme kupředu. Pneumatiky se chytly. Leclerc, Stroll za námi. Zelené vlajky vlají a znovu se závodí a tady jsem probrzdil tu první zatáčku. Opatrně. No a Bottas první, Hamilton třetí, rázem shodou okolností a odstoupení mistra Sainze. Máme oba Mercedesy vysoko. Což už jsme viděli v sezóně párkrát a nakonec to nikdy moc dobře nedopadlo pro ně, tak doufejme, že to bude i tahle situace. Pojďme se přiblížit. Vypadá to, že Bottas s Verstappenem budou pokračovat v tom, co načali před safety carem a před odstoupením Sainze, sice ve velice dobrém tempu. Okamžitě se nám snaží utrhnout a ujet. Zatím ještě není znovu povoleno používání DRS, čili budeme si muset ještě chvíli na to počkat a do té doby se udržet Hamiltona a ujet případně Leclercovi, tam se držím na hranici jedné vteřiny. Bottas přebírá nejrychlejší kolo závodu. Tak máme to tady, jak jste slyšeli. Vedení závodu opět povolilo využívání DRSka. Držím se stále za Hamiltonem, je to dobré, nicméně on je asi také ještě za Verstappenem pod jednu vteřinu. Zdá se, budeme v takovém drobném DRS vláčku, ale ujel jsem Leclercovi. A to je dobrá zpráva, zezadu bych mohl mít aspoň klid. Tam bojuje Russell s nimi. Pojďme. 18 kol za námi. Jsme v polovině závodu. Měli jsme tady už i safety car. Sainzovi samozřejmě nepřeju nic zlého, ale tady jsme my všichni měli, myslím, štěstí. A asi se nenajde moc jezdců na trati, kteří by z toho neměli ve skrytu duše tak trošku radost, protože Sainz si budoval solidní náskok, měl rozjeto na další výhru. Takže tohle je docela důležité. Hamilton dotírá na Verstappena, zatímco já dělám teda vše proto, abych se udržel jakž takž. Nedaří se mi nějak přiblížit, abych mohl zaútočit. Ale pokud sporu budou Hamilton s Verstappenem bojovat, mohlo by mi to pomoci. Tady v té technické pasáži se pokusím to palivo šetřit. Pomůžeme si baterii a uvidíme, co se nám bude dít teď. Moc neočekávám, vzhledem k tomu, že všichni máme DRSko, takže se to tak trošku vynuluje. DRSko aktivováno. Verstappen DRS nemá, protože Bottas mu ujel z dosahu. Ale jak už jsme viděli v úvodu závodu, Mercedes nemá tady v Kanadě je nějak velký top speed, takže Verstappen v pohodě udržel jezdce Mercedesu za sebou. Ale teď jsme pořádně nacvaknutí na sebe. No ty vole, kdyby se Hamilton dostal před Verstappena, tak Mercedes bude na provizorním dublu prozatímním. Což by bylo naprosto šílené. Red Bulli nikde. Málem jsem skončil ve zdi. Tohle mě bude stát drahocenný čas.
Ale víte, jak to někdy bývá. Dva se perou, třetí se směje, takže možná je dobré udržovat tempo, sledovat je zpozdálí a čekat na vhodný okamžik, kdy zaútočit. A uvidíme, co oni tam vymamlasí. A tady už... Au, a pozor! Chtěl jsem říct, že Hamilton je nalepený extrémně na Verstappenovi a že na cílovce bude útočit, ale nebude mít tu příležitost, protože Verstappen zamířil do boxu. No a tady očekávám asi bílé pneumatiky. Těžko říct, jestli nazuje znovu, teda znovu, jako jestli nazuje žlutou, tak jako my. Teoreticky by to mohl zvládnout. Takže třetí příčka, no a Mercedes má zatím skutečně double. Ale uvidíme, co ta Verstappenova strategie přinese. Chybička Hamiltona, smíklo mu to tam s vozem. Podobná situace jako předtím. Jakmile končí stint a blíží se zastávky v boxech, tak jsem blíž a blíž Hamiltonovi. Viděli jsme i v minulých závodech, že to vypadalo, že mají prostě trošku nějaké problémy s pneumatikama. S tím udržet jejich životnost nějak rozumně. Tady jsem ale prostral tu vracečku totálně a zase ztratil příležitost na útok. Vidíme, jestli Hamilton pojede do boxu už dříve. Bottas už má bezpečný náskok a Hamilton skutečně jede do boxu. A tady jsem se málem rozsekal. Chyba. To je pár desetin, které jsem zbytečně ztratil, protože tady ztratím na rychlosti. A to by mohlo Hamiltonovi stačit. Teďka potřebuju zbytek kola zvládnout, co nejlépe to bude možné. Bottas o 3 vteřiny před námi. Tak já jsem tady úplně osamocen. Oh, to bylo zase o milimetry, ty vole. Tady ty zde jsou proklatě blízko. A do boxu zajel i lídr závodu. Bottas je v boxech, dostávám se na první místo. A teďka musím svištět kupředu, V boxech také Russell. Takže zajedu v tomto kole do boxu. Neměli bychom se tam tentokrát potkat. Ano, ano, ano. Maximální útok. Max Verstappen přebírá nejrychlejší kolo závodu. Má tady žluté pneumatiky a bojuje tam s Bottasem. To by mi mohlo pěkně vyhovovat. Jen tam spolu bojujte. To bylo těsné. Tam možná jsem se i lehce dotkl pneumatikou. Naštěstí už půjde pneumatika z vozu pryč. A smyk jeden za druhým. Baterie. Vyždímám ji na maximum. A pojďme, to chce rychlý pit stop, Tak Verstappenovi pomohl ten dřívější pit stop. Stáhl Bottase. To by mohlo být dobré znamení i pro mě. Jo, nepindej blbě. Pojďme. Rychlý pit stop, doufujeme, že oni se tam zbrzdili dostatečně na to, abych se dostal kupředu. Nebo alespoň nestratil příliš. Kdyby jim to vyšlo lépe, ten undercut. Pojďme kluci. Úplně stejný pit stop jako v prvním případě, 2,4. Wow. Tak jsem se propadl extrémním způsobem. Úplně za všechny. A mega ztráta několika sekundová, tak to je šílené. Tak jim ten undercut vyšel naprosto báječně. Ale jsou tam alespoň teďka pohromadě, takže se pokusím na to dupnout. Tady musím dopředu, za mnou nikdo, přede mnou nikdo, čistý vzduch. Teďka musím zajíždět top časy a dobře pracovat s palivem a baterií. Hamilton se pouští do útoku. Verstappen tam defenzivně bránil tu pozici před poslední šikanou. A vypadá to, že to uhájil, bude ale Hamilton znovu útočit a vypadá to, že ano, útočí zprava. Lewis Hamilton se snaží dostat před Maxe Verstappena a toho využívám já, dostávám se už kousek za ně. Jsem pod vteřinu, Verstappen to uhájil, nakonec to zvládl.
Ale z bojující dvojice rázem bojující trojice, toho využívá Valtteri Bottas, který na čele už poodjel. Pojďme pošetřit palivo teďka, ať ho máme připraveno do míst, kde ho budeme potřebovat více. 27 kol za námi. Skoro by se dalo říct tři městské trati po sobě v podstatě. Na rovinku bohatou jsme, aspoň na tu chviličku musím dát, i když nemáme moc toho paliva. Tak co teď? Teď vypadá to, že Hamilton není dostatečně blízko na nějaký repete útok, jako v minulém kole. Jo, jasně, pokusím se, samozřejmě. Protože za námi se situace nemění, že tam je stále Leclerc, Stroll a Russell. Bez změny pořadí. Wow. Moc nechybělo. Tohle bude ještě pekelný souboj ve zbytku závodu. Bottasovi to spadlo do klína po odstoupení Sainze a zatím ale předvádí velice dobrou práci. A i přestože tady Mercedes nemá zase nějaký, kdo ví jak super top speed, tak to mají tady sladěno dobře, to nastavení vozu a Hamilton už tam opět dýchá na zara Verstappenovi. Teďka bude mít lepší pozici. Verstappen bez DRS statečně stále odolává a co teď? Hamilton! Kouří se tam z vozu před námi. Tam bylo divoké brždění, možná lehký výlet mimo trať. Verstappen stále drží druhou příčku. Tak ani tentokrát se to Hamiltonovi nepovedlo. Verstappen předvádí také perfektní výkon, protože držet za sebou jezdce, kteří mají DRS, je pořádný náročný úkol. Teďka ale Hamilton bude muset už i sledovat mě, protože už jsem dostatečně blízko, abych mu také začal dělat problémy. Otestujeme si to, jak to tady má s bržděním, jestli by se tady dalo útočit a jak blízko budu muset být, abych mohl zaútočit. A rázem Verstappen trošičku poodjel. Protože Verstappen brzdí docela brzo oproti Hamiltonovi. A pozor. Hamilton si to tam znovu chystal. Ale nevyšlo mu to. Pět kol do cíle, dámy a pánové. Bitva o druhé místo pokračuje. Valtteri Bottas už má bezpečný náskok. Ale nikdy neříkejme nikdy, protože už jsem říkal, že Sainz už ujel natolik, že je jasným vítězem tohoto závodu a víme všichni, jak to nakonec se Sainzem skončilo, takže ještě se může stát naprosto cokoliv. Ani nedýchám. Blížím se. Tohle je husté. I tentokrát to Verstappen udrží. Já tady neustále přepínám směsi a baterie a všechno. Ten okruh je celkem krátký, takže má člověk rychle za sebou a je v dalším kole. To bylo na milimetry. To vypadá velice nadějně, teďka mám masivní slipstream, jsem velice blízko za Hamiltonem, ten teďka kličkuje zleva doprava, to už jsme jednou viděli v Azerbajdžánu a nedopadlo to vůbec dobře. Útočím tady po vnějšku a nevyjde to, ale Verstappen nám tím rázem poodjel. A
Z trojité bitvy je rázem bitva dvojitá. Využívá toho Leclerc a Stroll, kteří nás stáhli docela rapidně, tam jsme měli snad 3 sekundový náskok a rázem je to jenom 1 sekunda. A někde by tam měl být i Russell. Tady by ke konci závodu zase mohli Mercedesu Hamiltona odcházet pneumatiky a to by mohla být dobrá zpráva. Dobrá zpráva také je, že teď nebude mít Hamilton DRS od Verstappena. Tak pojďme na to. Už to předpřipravím na standard, ať můžu rychleji potom předsvaknout na Bohatou. Ale tady jsem protočil, tohle nevyšlo. Tady mi nepomůže ani DRS-ko. Přiblížím se a nic z toho nebude, ale mohl bych se připravit tím pádem na útok. Na druhou část té rovinky, tu cílovou. Podobná situace jako předtím mezi Hamiltonem a Verstappenem, ale ještě to nebylo dostatečně blízko na útok. Wow! Tradičně na výjezd z tady téhle sekce. To smykuje, jedno jestli prší nebo neprší, zvlášť když máte opotřebené pneumatiky. Ne. Na Hamiltona se nedá vyzrát. Tohle bude muset být prostě na 1000% luxusně připravený útok, pokud má vyjít. Dotáhli jsme ale Verstappena a ujeli jsme zase Strollovi s Leclercem, kteří tam spolu bojují a Stroll se dostal před Leclerca. A Sainz si to tam také hlídá. Russell. Se mi popletli mý týmoví kolegové. Sainz už si teď možná tak jenom hlídá. Masivní probrždění Hamiltona, ubrzdil jsem to ještě tak, došlo tam ke kontaktu, ale asi to bude... Obešlo se to bez poškození. A blíží se finish závodu, dámy a pánové, budeme najít do posledního kola, ale... Nevypadá to moc nadějně. Hamilton jede neskutečným způsobem. Teď nebo nikdy. A je to spíše nikdy. Dotkl jsem se lehce zdi šampionu. Jako správný šampion. Ale poškodil jsem tím jemně své křídlo, ale je to jenom mírné poškození, to by nemělo nějak ovlivnit. Zásadně mé šance ještě na boj s Hamiltonem. Ale jede skvěle, jedu úplně na krev, na maximum a prostě ani s DRSkem. Mi to nejde se před něj dostat. Pošetřím palivo na tu poslední sekci, tady nemá smysl to řešit, protože tady se před něj nedostanu. Jsem si dával pozor, aby mě tam zase nerozsekal prudkým bržděním. A pojďme si to připravit, dobře ten výjezd. Ty vám tady úplně má prostě lepší přilnavost a přítlak v té zatáčce, já to tam vytočil úplně s prstem v nose. Bohatá směs paliva, blížím se mu. Probrzdil, chybuje, Lewis Hamilton chybuje, ale tady nejde prostě jak se mu vyhnout. Pokusil jsem se ještě zprava, ale Hamilton to udrží, jsme v cíli na čtvrtém místě, ještě tam byly žluté vlajky, něco se tam stalo někde. V závěru, což nebývá teda o moc obvykle. Jsem dnes Sergio Sete Camara, takže by dovezl Alfu Tauri na bodech, když Sainzovi to nevyšlo. Neuvěřitelný závod. Bitva neskutečná, především s Lewisem Hamiltonem, téměř po celý závod, ale nakonec to Mercedes dokázal. A dokázal to kromě Hamiltona také zásluhou tohoto borce, který sice mu to spadlo do klína, ale prostě zajel také super závod a myslím si, že po zásluze určitě první výsledek pro Mercedes této sezóně, se kterým mohou být spokojeni. Verstappen tedy na bedně také, no a
Také Lewis Hamilton. Pro mě pěkné body za čtvrté místo, potom co jsme v Azerbajdžánu nebodovali vůbec. Takže paráda, Russell tam byl také někde kousek za mnou, takže budeme mít velkou porci bodů jako tým. No a tady už vidíme celkové pořadí závodu. Velká cena Kanady teda přinesla vítězství Valtteri Bottasovi. Druhý Max Verstappen, třetí Lewis Hamilton, nejrychlejší kolo závodu a tudíž bodík navíc si připisuje také Valtteri Bottas. Vypadá to, že snad všichni jeli na dvě zastávky v boxech. Lance Stroll z 8. místa na 5. pěkný závod pro něj. Leclerc 6. Russell tady nakonec 7. startoval, 7. do cíle dojel. Opět velice podobný čas máme s Russellem. Ale krásných 18 bodů máme jako tým, takže paráda, zvlášť když Red Bull tenhle závod nezvládl a mají pouze 6 bodů. Za Albonovo 8. a Ricardovo 9. místo, na bodech také Lando Norris, Gasly, Ocon, Kvyat, Sete Kamara z 22. místa na 14. No tak je to pěkné, že je zde zne, ale asi z toho příliš nadšený nebude, protože stejně nemá ani bodík. Docela pěkně Williamsy 15. 16. místo, dokonce pokořili i Čeka a obě Alfy. No a vzadu samozřejmě Haasy, kdo jiný už tam zbýval. No a Carlos Sainz jako jediný závod nedokončil a Grosjean dokonce 3 pitstopy, OK. Tak, to je pořadí závodu a my se teď pojďme podívat na pořadí šampionátu, kde se Sainz stále drží v čele a tím, jak se vyvinul tenhle závod, tak se drží stále v čele s víceméně stejným rozdílem. Protože Albon nebodoval takřka vůbec, akorát za ním se to trošku srovnalo, ale jinak náskok má stále naprosto komfortní, takže může být rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Verstappen se ale dostává na 3. místo. Russell je tedy 4. Ricardo 5. Já mám stejně bodu jako Daniel na 6. pozici. Těsně za mnou Lance Stroll, potom oba McLareny a Gasly uzavírá top 10. Stejně bodu jako Gasly má Kvyat. Perez 33, no a Mercedesy se povyhoupli vzhůru. Bottas už je 13. 14. Hamilton a jsou v nedosah zbytku světa, takže utekli. No a Ferrari, konkrétně Esteban Ocon, nebude určitě spokojený s 20 body a 15. místem. Alfa Tauri se toho Kamary také drce na svým týmovým kolegou. No a zbytek je klasika. Čili tolik jezdecký šampionát. A v poháru konstruktérů Red Bull udržel první místo nakonec před námi. My jsme ale stáhli 4 bodíky, ztrácíme. Potom je třetí Alfa Tauri, Alpine, McLaren, Ferrari, Aston Martin, no a Mercedes se také dotáhl i v poháru konstruktérů, takže 62 bodů rázem na jejich kontě a beznadějně ztrácejí Alfa Romeo, Williams a Haas. Šílený závod s deštivou kvalifikací. Myslím, že to nakonec dopadlo dobře, já jsem spokojený s výsledkem, škoda, že nevyšla ta bedna. Ale Hamilton jel velice dobře, Mercedes celkově jel v tomto závodě velice dobře a vidíme, jestli to byla první vlaštovka a přibude takových podobných výsledků, nebo jestli se zase vrátí k té jejich mizérii a smůle a odstoupením jako v předchozích závodech. Uvidíme. Zatím myslím ale velice zajímavá sezóna a myslím, že to bude ještě otevřené, ale vše se bude odvíjet od toho, jak silný Sainz bude. Zatím vypadá velice silně. Dámy a pánové, pro dnešek je to vše. Já se s vámi loučím, děkuji vám za pozornost, foukněte tam like, pokud se vám video líbilo, budu vám moc a moc vděčný, moc to pomůže mě, samozřejmě mému kanálu. No a vítám nové odběratele, pokud jste se ještě nestali odběratelem, což podle statistik vidím, že stále dost z vás jakoby sleduje má videa, ale nejsou ještě odběrateli, budu vám samozřejmě také vděčný, pokud zvážíte, že třeba vás ta má videa baví natolik, že mi tam ten odběr fouknete. No a v poslední řadě samozřejmě je potřeba poděkovat masivním způsobem všem členům kanálu za jejich podporu, ať už úrovně 1, 2 či 3. Díky moc pánové, díky moc chlapi za podporu a bez vás by to nešlo. Díky moc, mějte se krásně, užijte si zbytek dne, nezapomeňte se mrknout na další video, ať už právě z F1 nebo z jakékoliv jiné série a uvidíme se příště. Na viděnou, naslyšenou.